Vy si možná říkáte, co dělám v Lipníku, když je teprve červenec, protože náš kemp Charlie a Tomáš je až v srpnu, takže co tady dneska v téhle budu dělat? Test nějaké florbalky, nebo nějaké cvičení, nebo něco pro brankáře? Vůbec ani jedno z toho. Dneska to bude úplná jízda, protože jsem byl pozvaný na soustředění jednoho týmu z okolí Brna a za chvilku si hnedka všechno řekneme, ukážeme, takže dneska budu trénovat a budu v roli trenéra a vy samozřejmě všechno uvidíte. Vážení, tohle je Milan. Ahoj Milane. Ahoj. A Milan je a teď nám prosím řekni, jak se jmenuje? Z Rosic. Vím, a jak se jmenuje celý klub, správně celý jméno. Jsme ze střediska volného času a jsme Žraloci a Štiky Rosice. Žraloci a Štiky Rosice. Žraloci a Štiky, jako, že Štiky jsou holky a Žraloci jsou kluci, nebo? Ale máme to tak, že Žraloci jsou starší kluci. Jo. Štiky jsou mladší kluci. Jo. A ještě navíc máme Žraločice. Žraločice! Máme dívčí klub. Hustý, jste hustí. A teď tady vlastně máte týden soustředění v Lipníku. Je to tak. Což je skvělé místo na soustředění, naprosto schvaluju. A jak ti vlastně vůbec napadlo mě jako oslovit, pozvat, že bych jako vám tady něco pomohl? Ale úplnou náhodou. Náhody mám rád. Dívali jsme se na videa a najednou kolegyně napadlo, že jsi z Lipníka. No. A tak jsme říkali, že stojí za to ti napsat, jestli byste s náma nechtěl odtrénovat jeden trénink. No, a tak jsem tady, vážení. Takhle jednoduché to vlastně bylo, takže možná se vůbec nestýte mi třeba napsat. A my jdeme na to. Tak jdeme na to. Jdeme na to, já jsem si přesunul boty a nasadit GoPro, všechno nachystat, vytáhnout florbalku a pořádně prohnat pérka. Tak už jsme zase na GoPro, vy všechno krásně uvidíte z mého pohledu. Jak vidíte, tak opět mám nachystaný celý trénink s nějakýma nákresama, co přesně chci dělat. Takže to, co jsem říkal i na našem kempu Charlie a Tomáš, vždycky je super mít přípravu a vědět, co chci dělat. Mám tady napsané i časové značky, jak dlouho tomu chci věnovat. Takže vím, že mám na trénink mám třeba 50 minut plus 10 minut nějaký oddech plus třeba 30 minut na hru. Další věc, která je na těchto akcích nutná, podle mě, je prostě mít nějaký dárky pro hráče za to, že se jim třeba něco podaří nebo na něco super. Takže mám tady své merchandise vitrika, mám tady nějaký lahve Salming, mám tady jsem tam nějaký to potítko a samozřejmě svoje kartičky na podpis a vlastní lihovka, protože na těchto akcích se vždycky ukáže, že nikdo nemá lihovku a nemám čím podepisovat, takže mám svůj vlastní. Tady tato honíka na had je úplně super v tom, že musí začít všichni přemýšlet, jak budou chytat. A musí využít té síly toho, že je hodně proti jednotlivcům. Takže se třeba naženou do rohu, nějakým způsobem mají šanci potom líp vychytávat ty momenty, kdy tam ti volní hráči jsou a chytit je. No a ten, kdo tady v této soutěži uspěje, to znamená zůstane poslední, tak ode mě dostane cenu. Já tady něco pro ně mám, vy jste to viděli, takže něco nachystáme. Tak, teďka si vezmu pěkně balonky. Já si vezmu florbalku, abych jim to taky ukázal, co po nich budu chtít. Dobře? Chceš tam vidět i tak, neboj. A jo, to zabírá úplně takhle všechno, úplně se všichni teďka vidět, to je hodně široký. Co teďka budeme dělat? Brankáři budou mít ještě chvilku pauzu, protože budou chytat i odpoledne, takže vy se jako neunavujte úplně zbytečně jako moc, takže hodně na pohodu, v klidu. Hráči, všichni budete mít takhle jeden balonek, dribujete si s balonkem a mezi vámi bude jeden hráč, který mít balonek nebude a bude mít jeden jediný jednoduchý úkol a to sice vám balonek vypíchnout. Jakmile o balonek přijdete, budeš to ty, dobře, jakmile o balonek přijdete, tak honíte dva a všichni ostatní se musí před váma snažit udržet ten míček co nejdál. Opět, kdo bude jako vítěz, dostane nějakou cenu, něco vymyslíme. Takže ty honíš, vy všichni ostatní máte balonek, hřiště, na kterém hrajeme, je tady tato zelená čára a tady. A tvůj úkol teďka je jít a někomu sebrat balónek. Jakmile mu jede balónek, tak honíte dva, tři a tak dále a tak dále. Takže prosím to sebe. Tato hra je hrozně super v tom, že se člověk naučí krásně pracovat s míčkem na florbalce, kryt si prostor, nenechat si ten balónek sebrat a zároveň ten, kdo je vlastně jakoby ten chytající, tak přesně to se jde tady. Foul! Fuj hnus! Žádné podrážení. Tak jde o to, aby se naučili pokryt ten balón, aby se naučili s ním pracovat. Aby se naučili udržet míče, klíčkovat, umět se odstavit soupeře tělem. Je to vlastně zábava, je to jednoduché cvičení, je to legrace, ale zároveň strašně důležitý trénink. Následovalo klasické rozchytání, ať se trošku zastřílíme a brankáři se dostanou do pohody a byli připraveni na ten nářez, který přijde. Jako další cvičení jsme si vyzkoušeli i osmičku. Tu moc dobře znáte z mých předchozích videí, kdy jsme to zkoušeli s Bizony Přerov. A mladým se to líbilo, bylo to fajn a posuneme se dál k dalším cvičením, ať toho vidíte co nejvíc.
Teďka, protože dítě je 17, tak to chci udělat tím způsobem, že budou všichni něco dělat. Budeme dělat cvičení stíhačky, které už znáte, to znamená, jsou ty týmy, které vybíhají proti sobě a ten, kdo útočil, tak potom brání a pak to má pauzu. A zároveň jedna skupina bude dělat bago, aby si protrénovali nahrávky a zkvalitnili hru s míčkem. Takže budou všichni pořád něco dělat, budeme to rychle točit, takže to bude pořád pro všechny zábava. Tak jenom pro zopakování, budeme dělat stíhačky a bago. Ten tým, který už stál tam, tak tam stál správně, budete hrát bago, to znáte, jeden je uprostřed, máte jeden balonek, nahráváte si. Snažíte se dávat nahrávky z první, kvalitně, jakmile někdo udělá chybu, vystřídáte se uprostřed. Tady budeme dělat stíhačky, jeden tým bude tady, druhý tým bude tady. Uděláme si takovou drobnou, rychlou ukázku, jak přesně to má vypadat. Pak věřím, že to pochopíte nebo už to znáte a budeme běhat. To, o co nám tady jde u toho cvičení těch stíhaček, je to, abyste byli schopni rychle zakončit a potom se rychle otočit a stát se z vás obránce. Cílem není, abyste to hráče jako bránili tím, že ho budete někde zadu sekat. Jo? Spíš je o tom vytvořit tlak v florbale, o tom, že vytváříte tlak na soupeře a on potom chce udělat chybu, protože má, cítí vás v zádech, má strach, že ho doběhnete, udělá nějakou chybu, netrefí branku, ztratí balonek, cokoliv se stane. O to nám v tom cvičení jde. To znamená, není to o tom, že musíte bránit toho hráče tím, že mu useknete nohu, ale je to o tom, že prostě mu třeba zadupete, běžte za ním a třeba dupnete, on se lekne, střelí vedle, něco takového, OK? Stíhačky jsou úplně super cvičení v tom ohledu, že jsou jednoduché, pochopí to úplně každý a přitom je tam spousta věcí, které se musí naučit. Rychlý sprint, střelba, potom nějakým způsobem obrana, soustředit se na tu hru, snažit se zakončit, uvést protihráče pod tlak, snažit se udržet chladnou hlavu i pod tlakem. Takže je tam spousta efektů, který musí hráč v tu chvíli zvládnout. To má obrovský smysl, paráda. Tak budeme hrát Pixbofan, mám nachystaný dva míčky, Pixbofan znáte. Pokud jste neviděli ještě video z kempu, tak se podívejte na video z kempu Čády a Tomáš, a tam je Pixbofan krásně, a Tomáš je vysvětlený. A už jsem to tady parťákům vysvětlil, co budeme dělat, takže jsou připravení, brankáři do branky. Golmani chytat, připravte se na to, je to jízda, plácnout, přesně tak, super. Mám ty dva balónky, hrajem. Pixbofan je naprosto výborná hra, kterou mám strašně rád, protože z začátku je to hrozný rumraj, ale potom se to selektuje, ubývá těch týmů dva hráčů a člověk musí být pořád pozorný, hlava nahoře, hledat spoluhráče. Je tam ta možnost toho dát gól do více branek, takže člověk přemýšlí úplně novým způsobem, kreativně, tvořivě a musí hrát úplně novým způsobem. Jako další jsme si dali cvičení, které je opravdu jednoduché a přitom je úplně super. Brankář má na brance balonky a stojí dvojce na levé a na pravé tyčce. Jakmile brankář vyhodí, tak dvojce vybíhá. Ten, kdo získá míček, tak je útočník a ten, kdo míček nemá, tak je obránce. Cílem je zakončit z rychlého breaku. Běháme tam a zpátky, aby si oba dva brankáři vyzkoušeli výhozy a chytání breaků. A teď si jdeme zahrát, to samozřejmě všichni baví, všichni to mají rádi, takže pojďme na to, začínají bílí barevní. Brankáři ready, hráči ready, připrav to buly. Hra byla moc fajn, myslím, že jsme si to všichni pořádně užili. A jenom doplním, že v téhle dopolední části jsme dělali i další cvičení, která jste třeba neviděli, protože je moc dobře znáte, tak nebylo potřeba je opakovat. A nakonec byly nájezdy v režimu král střelců s potvrzením nakonec, takže poslední musel dát gól, nebo vyhrál brankář. Hey, golman! Tak tu nejmladší, nebo vaši mladší skupinku už máme za sebou. Myslím, že to bylo super, bylo to intenzivní, jsou moc šikovní, snaží se, běhali, poslouchali, dávali hezký góly, makali. Myslím, že to vedete asi docela dobře. Děti vypadají spokojeně na třeně, děláte pro ně super kempy a soustředka. A jak to vlastně funguje s váma? Už si hrajete asi, někdy trénujete, nějak fungujete, asi se k vám můžou asi nějaké děti třeba přihlásit. Jak to vlastně u vás jde? Přesně tak, ale u nás v Rosicích je to teda všechno pod střediskem volného času v Rosicích. Mm-hmm. Máme 6 tréninkových skupin. 6? Mm-hmm. Ale jsme od přípravky až po chlapy. Mm-hmm. Máme dívky. Dívky. Mladší kluky, jsme říkali, že jsou ty štiky. Aha. Holky, žraločice. Žraločice. Kluci, žraloci. Aha. Ale jezdíme na soustředka. Máme kroužky minimálně dvakrát týdně pro každou tréninkovou skupinu. Dvakrát týdně je super, paráda. Přímo v Rosicích. Přímo v Rosicích. Někde na hale, máte na tam hale, nějakou halu. Jasně. Všichni asi místní vědí. Jo, jasně. Jasně, aha. Nejenom z Rosic jsou děcka vítaní. Jasně. Z okolí. Paráda. Združujeme přes 120 děcek. Paráda. Super. Od kdy, nebo jak vlastně u vás funguje nějaký nábor, kdy si můžou děti třeba přijít podívat, přihlásit se, kde, nějaká webovka vaše a tak? Hele, na webovce www.rubiko.cz
nebo Facebook. Odkaz dole pod videem, jasně. Jasně, Facebook, Sobeče Rosice. Můžou se podívat, přijít podívat zadarmo na první tréninky, které bývají kolem 15. září, kdy začíná vlastně školní rok. Paráda. Fungujeme od září do června, přes prázdniny, máme další aktivity, víkendovky, florbalové soustředka. Jezdíte na nějaký turnaj, hrajete nějakou ligu? Ale hrajeme ligu mezi městy, Orelskou florbalovou ligu, Tišnovskou florbalovou ligu. Fakt se snažíme do toho dávat dost. Takže je kde si i zahrát, není jenom o tréninku, ale jsou tam i zápasy a tak. Každá skupina jezdí na turné. Určitě se přijďte podívat. Máme za sebou ty mladší, podle mě šikovní, snaživí, pěkně pracovali, dělali pro to maximum. Tím, že tam bylo věkové rozpětí od nějakých 6 až do 12 let, tak to je hodně velké rozpětí, už to fakt hodně hráčů, kteří jsou na úplně různých úrovních, i třeba co se týká vlastně fyzického vývoje, takže 6letý kluk prostě nezvládne to, co 12letý kluk, to je úplně jasné. Ale všichni se snažili, makali, bavilo je to, bylo to super, byla to zajímavá zkušenost zase pracovat s poměrně malýma dětma, pro mě většinou pracuji se staršíma v rámci tréninku a nějaké přípravy. Golmani jsou moc šikovní, moc se snaží, ještě budeme odpoledne, protože pro ty starší golman, který jim normálně chytá, tak nemohli na tenhle kemp s nima jet, tím pádem a jim s tím tak nějak pomůžou ti mladší, což bude super. A na ty starší jsem se nachystal tvrdší věci, složitější věci na přemýšlení, takže jsem moc zvědavý, jak se s tím popěrou a jak jim to půjde. Prohráli včera přátelé tady s našima lipenskýma borcema a prohráli jenom 6-4 a bylo to prý hodně vyrovnaný, takže jsem nic zvědavý, myslím, že by mohli být docela fajn. Právě jsem během cesty autem mluvil s Pavlem Brusem. Pavla Bruse předpokládám znáte, je to trojnásobný trenér roku podle českého florbalu, takže je to člověk, který florbalu rozumí a podle mě je úplně špičkový tím, jak se mu dostal florbal pod kůži a umí o tom přemýšlet. A je to můj skvělý kamarád, já jsem spoustukrát byl na Salibandy campu, spoustukrát se vídáme a diskutujeme spolu trenérské věci a jak něco dělat nebo nedělat. A ptal jsem se ho na názor na jedno cvičení, které jsem vymyslel, které jsem si vytvořil a chci ho dneska tady s rosičákama udělat. A moc mi to pochválil, že to je úplně super, že rozhodně to mám vyzkoušet, že to je přesně ten způsob, kam se moderní florbal ubírá, takže vy to uvidíte. A zároveň jsem se optal na svolení, jestli můžu tady s těmihle borcama, které mě čekají, udělat jedno cvičení, které vymyslel on, mně přijde naprosto geniálně, perfektní, tak mi schválil, že určitě, že může být i na videu, že to je úplně jasná věc a ať mu potom dám zpětnou vazbu, jak to cvičení šlo, protože jsou tam ještě drobnosti, které u mládežnických kategorií chce vychytat, že můžu už ví a u těch mládežnických kategorií to chce vychytat. Takže budeme experimentovat, vy to uvidíte samozřejmě všechno na videu, takže v této části, té druhé části se budeme spíš věnovat tady těm konkrétním cvičením a jejich fungování a řekněme rozvoji hráčských kvalit jiným způsobem než přes opakování těch klasických cvičení, která všichni známe, jsou pořád dokola, jsou stejná, tak to někam posunout, ty jednoduché obyčejné věci zkombinovat a udělat z nich něco tak, aby to pro ty hráče bylo co nejpřínosnější, nejzajímavější a aby se mohli posunout co nejrychleji a nejvýrazněji kupředu. Bereme zase moji oblíbenou makerku. Já jsem zjistil, že s ničím už hrát pořádně neumím, takže tohle mi stačí a jdeme na ně. Čau, já jsem Charlie Greenberg. Možná mě znáte, možná mě neznáte, dělám YouTube o florbalu a dneska na pozvání vašich trenérů vedoucích pro vás udělám celoodpolední trénink. Myslím, že jste docela užijete, mám pro vás nachystaných spoustu nejrůznějších cvičení. Uděláme takový průlet, nebudeme se ničem věnovat úplně jako super do detailu, ale to neznamená, že nebudete makat pořádně. Takže uděláme si ukázky různých věcí, abyste si to vyzkoušeli co nejvíc. Něco jsme dělali dopoledne s vašima mladšíma spoluhráčema a některé věci budou stejné a některé věci budou jiné. Budete dělat třeba i něco úplně jiného. Dokonce budete dělat cvičení, které jsem ještě nikdy s nikým nedělal, budete úplně první, kdo si to vyzkouší. Úplně jednoduché pravidla pro tento trénink jsou: nerad hvízdám a pískám jako z jakéhokoliv důvodu, protože nejste psi, jste normální lidi, jo? Takže na vás nemusím pískat. Čili kdykoliv zvednu ruku, tak s florbalkou, tak ke mně přijdete. Brankáři už vědí, to mají trénování úplně skvěle. Vy ostatní, prosím, taktéž. To znamená mít zvednutou hlavu, sledovat, co se děje, případně poslouchat spoluhráče, hej, Charlie má zvednutou ruku, pojďme za ním, OK? Shodneme se, může být? Výborný. Další pravidlo jednoduché je to, že když zvednu tu ruku a jde se sem, aby jsme se o něčem bavili, něco jsme si ukázali, tak žádné, že si ještě 8krát vystřelím a že zrovna si půjdu odběhnout na záchod a tak dál.
pauz na napití a na záchod bude spousta. Vůbec není čeho se bát, že byste mi tady umřeli žízně, nebo se počurali. Zvládnete to. Rád na začátku vždycky řeknu, co a jak se bude dělat a jaké jsou pravidla tréninku, ať v tom nikdo nemá zmatek. Klasicky dáme na rozběhání hoňku, to je vděčný téma. To baví i chlapy, to je úplně v pohodě. Pane, tak jsou šťastní, jak běhají, spokojeně, soutěží. Jediný úskalí tady téhle hry, kdy mají za úkol vypichovat míček druhým v rámci téhle honíky, je to, že všichni hodně sekají. Je potřeba se na to zaměřit. A teďka do druhého kola jim to musím říct, protože hodně sekají. Je to hodně sprostý, nečistý, tohle by všechno byly dvojky, takže stop! Dáme si to ještě jednou, ale s tím, že musíte hrát čistě. 90% z případů, kdy se sebrali balonek, bylo tímhle způsobem. Takhle prosím, ne. Jo, viděl jsem asi tak 7 dvojek, jako jenom tak jako namátkou, bylo jich určitě mnohem víc. Takže znova, každý balón, ještě jednou to též, nesmíte sekat, jak někdo sekne, tak 10 kliků, prostě to je špatně. Sekat ne. Tohle cvičení vypadá jednoduše, ale rozhodně jednoduché není. Oba dva ve dvojici máte míček a cílem je získat oba dva míčky na svůj čepel. Takže si musíte hlídat míček, který už máte a snažit se získat míček svého soupeře. No, zkuste to. Když se budeme podívat, jak jim to jde. Tady jsou šikovní borci. Máš ho? Tady má dva. Pěkně! Na čepeli vede dva balóny, výborná hra. Ti starší si vyzkoušeli i zápasnické hry. Jedna na přetahovanou a druhá ve snaze dotknout se lýtka svého soupeře. Ani jedno z toho není vůbec jednoduché, přitom je to perfektní posilování pro mladé, pro které ještě třeba není úplně vhodné, aby chodili do fitka a zvedali nějaké těžké váhy. Zkuste si to na tréninku, je to dost randa. Vymyslel jsem cvičení, které spočívá v tom, že ideálně co nejvíc možno času furt něco děláte. Nejčastěji se potkáváme s tím, a to vidíte v různých klubech, všude možně, že jsou vždycky cvičení, kdy vy třeba typově, jako je tady to z rohu, vystřelím a pak čekám. A jednou vystřelím a pak zase čekám. Cílem cvičení, který se pro vás snažím vytvářet a který třeba vytváří Pavel Brus, trenér Ačka, můžu Vítkovic, je takové, že furt něco děláte, třeba 50% minimální času něco děláš a potom 50% třeba odpočíváš, ideálně třeba 70-30, že 70% času furt něco děláš. Vybíháš tak, jak jsme vybíhali teďka, ale běžíš v podstatě až na půlku, dostaneš nahrávku od spoluhráče, který je v tom rohu, vystřelíš na branku, to je jakoby první úkon, který uděláš, pak sprintem letíš do rohu, kde bude souboj s druhým spoluhráčem o míček. Jakmile jako dojde ten cyklus, což si ukážeme, jak to dojde, tak jdeš, budeš dát kličky, dribbling a pak se teprve zařadíš do řady a v podstatě by to mělo vycházet tak, že když to uděláme ve dvou brankářích v 8 lidech na každé straně, tak vlastně okamžitě se dostáváš v nahrávce a hned je střílet. Jo? Je to novinka, takže je dost možné, že se nám to někde zasekne, typově, že bude málo hráčů, moc hráčů, musíme to vyzkoušet. Ale principiálně jde o to, že zažijete to, co zažijete během normálního střídání. Vystřelím, souboj u mantinelu, kličkování, nahrávka. To je všechno to, co děláme vlastně furt dokola na hřišti. A vy to zažijete během jednoho cyklu nějakého cvičení, všechno dohromady. Nebudeme to kouskovat, je to slepený. První kolo tohoto cvičení byla hrozná mela. Vůbec to nefungovalo a vypadalo to, že nám to vůbec nepůjde. Proto jsem si všechny svolal, protože to cvičení dělali a zeptal jsem se jich, co by mělo být jinak, aby to fungovalo. V čem tam v rohu nastal problém? Nebyly tam míčky. Super, děkuju. Co ještě tam za problém? Byly jen míčky, jinak víme, co máme dělat. Moc lidí v jednu chvíli se tam potkalo, že jo? Jakoby, že to šlo jakoby moc rychle. Dobře, takže první úprava, kterou uděláme, dopravíme tam nějaké, ať máme míčky tady a máme míčky i tam, ať je tak zhruba půl na půl a uvidíme, jestli míčky nám vyřeší tu situaci a posunou nás dál, jo? Nakonec se ukázalo, že správné řešení bylo skutečně mít více míčků v druhém rohu, kde probíhá souboj a zároveň maximálně 8 hráčů. Potom docházelo k tomu, že všichni pracovali 100% času. Vyběhnout, vystřelit, jít do rohu na souboj, vzít míček, udělat kličky, sebrat míček a nahrát dalšímu vybíjejícímu spoluhráči bylo přesně tak, že pořád někdo něco dělal. Všichni pořád sportovali. Luxus. Bylo to super, dokud byly míčky na všech stranách, tak to fungovalo úplně skvěle, moc se mi to líbilo. Šlapali jste dobře, teďka se určitě pojďte napít, dáme pauzu, všichni, bylo to dost náročný. Cvičení, které teďka budeme dělat, tak mám od Pavla Bruse. Je to cvičení, které je určené cíleně a jenom pro hráče a je tam několik efektů pro hráče velmi pozitivních. V podstatě jde o to, že uděláme 5 takových malých braneček z těch kůželů a mezi těma branečkama budete hrát 4 na jednoho bago. Ale to bago má za cíl to, aby ti, kteří mají ten balónek, tak proběhli těma branečkama ven a za to získali body. Jenomže
Zvenku těch braneček budou další tři hráči, kteří budou mít každý míček a budou pomocí driblinku se snažit stoupnout si do té branečky tak, aby jakoby nemohl ten člověk zevnitř toho baga projít ven a získat ten bod. To znamená, že ti zvenku musí pořád sledovat, kam se ta hra vyvíjí, rozvíjí a vždycky s tím balonkem rychle propěhnout k té brance společně, aby zabránili tomu, že ten hráč může proběhnout. Takže uvnitř toho baga se musí snažit rozehrát tu situaci nově tak, a s tím ještě bránit ten jednou prostřed, aby se dostali k jiné bránečce a mohli získat ten bod. Jo? Takže to je vlastně taková jakoby kombinace vícero věcí, kdy si vyzkoušíte tu roli hrát uprostřed a vyzkoušíte si i ten venek, jaký to je chránit ty branečky a snažit se přečíst tu hru, kam se to přesouvá, rychle to odhadnout a postavit se do té branky, aby mohl získat ten bod. Když se někdo postaví do té branky, tak prosím vás, ne silou se snaží tam proběhnout, jakože ramenem to tam urvu. Prostě tam stojí, je to jak kdyby tam byla zeď, otočím se, musím hledat jinou situaci. Pokud uvnitř toho baga někdo udělá chybu, tak se stává tím uprostřed, kdo se snaží sebrat ten balonek. Je to úplně stejné jako bago. Už jsme si udělali demo verzi, takže víme, jak to má probíhat. Máme tady dva týmy, budeme hrát do pěti. O to zajímavější to bude, za každý proběhnutí brankou je bod. Mají jenom tři obránce, takže by to měli zvládnout celkem rychle. Takže připravte se! Tím, že mám GoPro na hrudi a otáčím se do všech stran, tak bohužel dochází k tomu, že obraz se trochu třese a není dokonalý. Ale pro ilustraci to dokonale postačí, abyste si udělali představu, jak tohle cvičení má fungovat a mohli jste si ho sami vyzkoušet. A hned potom, aby si víc zaběhali a trochu odpočinuli od přemýšlení a kombinování, tak jsme dali samozřejmě stíhačky. Teď rozdělíme party do čtyřech týmů. Už se berou rozliše a dáme si velký stíhačky přes celé hřiště, ať si vyzkouší pořádný sprint a tlak v zakončení, to si myslím, že bude paráda. Pak si dáme pixbuffan a pak se zahrajeme. Když jsme rozjeli super stíhačky, tak jsem na ně zvědavej. Musím makat, sprintovat, valit, zakončovat. Až nahraješ, až přijmeš balón, teď můžeš běžet, super. Dám z gol? No tak dáme gol. Ještě, ver balón, nahrávej, hned, nahrávej. A běž, můžeš. Jo, super, to je ono, přesně tak, to jsou super stíhačky. Makej, na co tam stojíš? Dej gol, hned. Cítili jste to sami, dobíháš v té brance a najednou, hej, jsem dal gol. A jaká vystřelí, že ten brankář to chytne a úplně, ježišmarja, my prohrajeme. A najednou ten stres tam je a úplně vedle, mimo a ten golman, že ho sílí úplně, hej, já tě úplně vytrestám a ty úplně, ne, ježišmarja, co mám dělat? A to je přesně o tom to je, no. Teďka si dáme pixbofan, tak jak jste v těch týmech. Pixbofan, tak jak nás to učil Tomáš Sladký, už všichni dobře známe a viděli jsme spoustukrát, takže nebudeme znovu rozebírat, nicméně oni si to fakt užili a rozličáky to hodně bavilo. Tak teďka si jdeme zahrát, už máme necelé půl hodinky do konce, i včetně nějakého focení a podpisu, takže dáme nějakých 20 minut hru 5-5 a uvidíme, co z toho bude. Nakonec jsme si zahráli fakt dobře, 5-5 nám šlo, byla tam hezká kombinace, dobrá práce s míčkem, chtělo by to možná trošku víc zvednutou hlavu, ale to nevadí, to se všechno dá natrénovat a vylepšovat. Všechny tyhle věci jsou jednoduché, můžete si je vzít a inovujte, vylepšujte, posouvejte to dál, ty hranice. Je to o tvořivosti, není to jenom o tom, s čím přijde trenér, ale třeba se zkuste zamyslet i vy doma sami. Co by vás bavilo, v čem vidíte smysl, co by vás mohlo posunout, co je fajn. Upravujte ty věci, vylepšujte je, budete si vylepšovat s tím, jak to vylepšujete. Řídík moc, byli jste skvělí. Milan říkal, že ty si prošel, nebo vlastně jsi jako takový odchovalý rosičák klubu. Jak jsi vlastně spokojený s tím, jak vedou tréninky? Teď je to tak jakoby, trošku jakoby mimo scénu, tak můžeš říct, jak to tam jako chodí. Jako, stojí to za to? No, jako tréninky dvakrát týdně máme. To je fajn a dobrý? Jo. Co dáte třeba? Vždycky třeba půl tréninku, tři čtvrtě tréninku trénujeme a pak si vždycky zahrajeme florbal. To je dobře, kdybyste byli florbal, jestli hrajete kuželky, bylo by to divný. A co nějaká liga, hrajete nějaký soutěže, nějaký turnaje? No, nějaký turnaje někdy, jak do měsíce, dvakrát jedno. A vyhráváte trochu něco? No, nebýváme poslední. Nebýváme poslední, to je povzbudivé, chtělo by to trochu jako posílit, zamakat, jo? Je. A kdyby všichni asi nový spoluhráči, tak co ty na to? No jo, hodilo by se. Hodilo by se, tak kdybyste chtěli, tak přijďte. Je váš budoucí spoluhráč, sekáč, ostrej. Zuzko, ty sprej stála u zrodu florbalu SVČ Rosice. Tak je to asi hezký takhle říct, ale jenom jsme asi vychytili, že to má velký potenciál, že je tam o to velký zájem. A asi před 10 lety, když začala první tréninková skupina, kde bylo třeba nějakých 12 děcek, tak jsme se rozhodli, že to chceme rozvíjet a že chceme jít do obou pohlaví a do různých věkových kategorií. Super, to je úplně paráda. Za těch 10 let, to je jako hodně práce, ale za váma už.
organizování, děti. Jo, ale zábavná práce. Zábavná, určitě. Je to příjemný, jo. A takže máte kluky, máte holky. Teďka máme 6 skupin velkých, od úplných prdělků 4-5 letých, od přípravky až po prostě 40-letý, 50-letý chlapy. A hlavně máme i dívčí tým z Roličice, Rosice. A ty jsou v jaká věkovka? Tam chodí holky od 4. třídy po středoškolačky. Jo, takový jako mix. To je úplně super, tak hlavně v tom pokračujte, protože fotbal je u nás vlastně pořád strašně mladý sport a vyžaduje obrovskou péči. To je takové nemluvňátko, tak je batolátko, ono se tak batolí, že? A my musíme tak jako postrkovat těm krůčkům. Takže super, mám rád, že na tom tak makáte intenzivně v Rosicích. Je to super, je to zábavný, takže... Paráda, takže... To dělá samo skoro. Skoro samo, tak do takového klubu je radost přijít, takže honem. Pod tímhle videem je samozřejmě odkaz, takže mrkněte na ně, od kdy začíná příprava, od kdy začínají ukázkové tréninky a potkáte se tam se všema těma skvělýma lidma, mladejma, který jste tady v tomto videu viděli, takže hurá na toho. Děkujem. Tohle byli florbalisti ze SVČ Rosice. Jsou super, moc se mi líbí, makají, mají zájem, baví je to, je to v tom hrozně moc cítit, že chtějí hrát, že se chtějí rozvíjet, že se chtějí posunout, mám z toho velkou radost. Kdyby někoho z vás, protože máte třeba letní kempy, soustředka a tyhle věci, napadlo, že byste chtěli zažít trénink tak, jak ho organizuji já, tak, jak ho dělám já, ať už jako trenéři byste chtěli vědět, co třeba se dá nově, nějaký nový úhel pohledu, nebo jako hráči byste chtěli, abych pro vás udělal trénink, aby jsme si spolu zahráli, byli jste na videu a zároveň jste si třeba zažili, jaký to je, vyzkoušet si spoustu různých cvičení, která třeba jste dneska viděli na videu a jsou vlastně třeba úplně nová, nikdo je tady ještě nedělá, protože je vymyslel buď Pavel Brus, nebo třeba jednu z těch věcí jsem vymyslel i já, tak mě určitě můžete kontaktovat na mail@charliegreenberg.cz. Jenom, a to říkám úplně jasně předem, musí mě kontaktovat někdo z vedení klubu, to znamená trenér, šéf, trenér, sekretář, někdo takový, protože samozřejmě chápu, že vy jako fanoušci mi třeba budete chtít napsat, abych přijel, ale na to já nemůžu reagovat, protože s vedením klubu musím dořešit spoustu legislativních věcí, jsou tam nějaké podpisy smluv a nějaké GDPR a tady tyhle náročnosti, takže to musím řešit s někým, kdo má to oprávnění tyhle věci řešit a dát to všechno dohromady. Jo, a ještě jedna důležitá věc. Pod tímhle videem vlastně nemůžou být žádné komentáře, a to proto, že v tomhle videu vystupovaly osoby, děti mladší 13 let, takže tím pádem tady nesmí být komentáře ani žádné reklamy. Tím pádem chápu, že byste třeba chtěli komentovat, bohužel to nejde. YouTube mi to zakazuje, nemůžu to dělat, bylo by to protiprávní, ale kdyby na to přišel a pak mi to zakázalo, bylo by to všechno úplně špatně. Takže sorry, když tak, kdybyste chtěli napsat nějaký komentář nebo nějakou otázku, tak na Instagramu. Lajkujte tohle video, odebírejte tenhle kanál a já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se skvěle. Příští video by mělo být pravděpodobně podle mě z našeho kempu Charlie a Tomáš, který máme v srpnu tady v téhle hale v Lipníku. Takže čau.